Jo, takže už jsem se vyspal. Napneme si louč. Měl by být ráno. Já koukám, že ještě někdo chrápe. No. Rozednívá se, ale počasí zatím nevypadá moc příjemně. Zavolám si koně. Tak. Dám si mapu. Jo, teď jsem tady ve městě Talmberg. A když se teď podívám úplně nalevo, tak tady jak je ten quest, tak to je ta rokle, jo. To je ta moje mise, na kterou jsem se vydal vymlátit tu prckovou bandu. A tady se mi zobrazilo, jak jsem pokecal o tom táboru dřevorubců. Na severu se mi objevil další quest. A to by měl být ten s tím Hinkem, jo, s Mraďochem. Tam by měl být tábor dřevorubců. A tenhle ten je s tou roklí. A tam, když bych vymlátil tu prckovou bandu, tak mi tenhle ten zmizí. Takže teď mi tohle nezmizlo, protože jsem si nahrávku vrátil a já se tam jdu podívat. Jo, zajímá mě, co tam zajímavého uvidím. Ještě bych se měl možná najít, protože po spánku se vždycky vyhladoví. Jo, si to z 55, takže hlad mám opravdu. Já si tady dám nějaký jabka. Se trošku to zlepšilo. A já si to tady označím, jo, ještě, abych to viděl, kam mám jet. Tak. Jak by se mi to mělo tady na ty GPS nahoře zobrazit. A to by mělo být někde tady, asi tudy bych se měl vydat nahoru. To vlastně z druhé strany toho hradu. Talmberku. No, tady jsou vidět i ty hradby. Akorát, že já se dám nalevo. No, tady vede, koukám i cesta. Když se podívám na mapu, jo. Takže teď směřuju takhle. Tady někam nahoru bych měl. To výška docela, jedu pěkně do kopce. Tohle je nějaká stodola. Tady vidím, že jsou nějaký dřeva, tak to už jsem asi blízko toho tábora dřevorubců. Takže tady jde vidět, že mají asi nějakou prácečku. Jinak je to moc pěkně udělané teda jako. Musím říct, že to je hezký. Detailní. Tamhle vidím nějaký baráčci dřevěný, to asi by mohlo být ono. Jo, tak opravdu je to tábor dřevorubců. No a koukám, že akorát provádí ranní hygienu.
a zkusím s nima pokecat, jestli se něco zajímavého dozvím. Hele, o Smraďuchu. I'm looking for Hinnik, the courier's son. Riki? Ah, he shows up here sometimes. Why do you ask? I'm trying to find him. Good luck then. Hodně štěstí, to mi víc toho neřekne. Tak rovnou se zeptám na skryš. I hear Riki has a hideout in the woods somewhere. Do you know where it is? Aye, I think he was there once. You think? What does that mean? Either you were there or you weren't. Once me and Hinnik had a bit of a drink here, and we ran out of booze. Hinnik said he had some stashed away in the woods, so we went there. Uh-huh. What do you remember about it? The direction or which path you took? Takže na západní straně mítiny je tam taková polozarostlá stezka. Follow that path and you'll go through a glade of birch trees. After a while, there's a sheer drop on your left, so be careful. Keep going quite a long way until you come across a junction with a conciliatory cross, a small stone cross. There you take a left and keep your ears open. Listen? Why? There's a spring somewhere in front of you. Someone put a kind of little mill wheel on it. You can hear it going clap, clap, clap all day and night. Mm-hmm. Once you find it, follow the creek downstream. After a while, you'll reach a confluence with another stream. You've got to back up along that stream a bit till you see a fallen tree lying over it. Bridge it and go south for a few steps till you come across a big boulder. You can't miss it. If you climb up on the boulder, you'll see a fallen tree. Go alongside it downhill until you reach a landslip. Then go along the edge of the landslip to the south. As soon as you reach the end of the landslip, you're nearly there. Just go south a bit and you'll reach Riki's hideout. It's like an old mine shaft or something. Ježiš, tak to bude dlouhá cesta najít ten smraďochův úkryt. Tam má být nějaký klapadlo, pak ještě nějaký velký kámen. Do you know what he gets up to in the woods? What do you reckon? Making money. It's no secret he goes poaching. You're talking like that was all right. No, that's not allowed, I know. I mean, I think he might be poaching, but maybe he's gathering firewood, right? Sure, firewood. Where do you know him from? We worked together building a mill by Janowitz. Then he vanished. A year later I came here to work, and lo and behold, Riki is here. Has he been here recently? A few days ago. He came by in the evening well boozed up. He might have fallen somewhere and broken his neck for all I know. So he went into the woods? Aye, like always. What do you mean? Riki is like some bloody hedgehog, always creeping around in the woods. So you see him often? More like we don't see him. Cool. Takže to jsem s ním pokecal, to bylo zásadní. Ještě se můžu podívat, co mi řekne kdo tady. Ale myslím, že tady už se nic důležitého nedozvím. I'm looking for Hinnik, the courier's son. I hear he comes here. Have you seen him? Aye, he comes stinking around here sometimes. Ask Raspberry, he knows him. Who's Raspberry? You'll spot him easily. His face is red as a raspberry. No, s malinou jsem kecal. Zeptám tady tohle. I'm looking for Hinnik, the courier's son. I hear he comes here. Have you seen him? He comes here, but I haven't seen him for a while. Ask Raspberry. He knows him better. Who's Raspberry? You'll spot him easily. His face is red as a raspberry. Zná se s ním ten dřevorubec malina. Toho maliny už jsem se ptal, ale pro jistotu se ho teda zeptám. Ještě jednou, aby mi popsal tu cestu. A znovu na tu skrýš, abych si zapamatoval, kde to je. A já si to asi napíšu. What do you remember about it? The direction or which part? Takže dole na západní straně mítiny je tam pozarostlá stezka, řezový hál, tam klapadlo. Po proudu potom soutok, tam na druhém rameni strom, balvan, sesuv a jižním směrem. Ježišmarja. No tak to uvidím, snad to najdu. Protože když dám tady tuhle tu mapu,
tak se mi tady nic neukazuje. Ale je dost možný, že to bude tahle ta rokla. To se nechám překvapit. Tím pádem by to bylo opak logický, jo? Že mi potom tenhle ten úkol zmizel, protože jsem tuhle tu rokli udělal. Takže zkusím se vydat na cestu. Tady jsou břízy, což je fajn. Takže tady asi bude ten březový háječek. To by odpovídalo. A vlevo potom má být nějaký sráz a klapadlo. Má to dělat klap klap, tak uvidím. Sráz tady je, takhle. Já pojedu po té cestě a uvidím, kam mě to nasměruje. Zatím teda žádný klapadlo tady neslyším. Tam jsou nějaký lidi. By to nebyli nějaký banditi. Co to raději uložil? Zbraň mám. Můžu se podívat, co se tam děje. Kdo to je? Co to nějak? Banda. Hele, oni vytáhli meč. Jedou po mně. Tak. Jež, už mi dali taky. Pátečku, postupně se brá. Vždycky jeden výpad a dát pátečku. Tuhý kořiné. Ubral hodně. To nevím, jestli dám. Sakra. Jsem skoro mrtvý. Já nemám žádný léčení, takže si asi nepomůžu. Tyve, jednou jsem dostal. Kde je ten druhý?
se podívám na věci. Potřebuji nějaký léčení, jsem zraněný. Mám obvaz aspoň něco? Obvaz mám. Se aspoň uzdravím, nebo bych vykrvácel a pak bych normálně umřel. Dobrý. Takže aspoň jsem se takhle uzdravil. A kde je ten druhý? Asi utek, podle mě utek. Vidím ho tady. Takže jednou jsem dostal, ten druhý nevím kam šel, možná že se šel vrátit. Jdu se teda podívat dál, co tam je. Potřebuji nějaký jídlo nebo něco, abych se uzdravil. Jestli tady bude ještě nějaký padouch, tak to už bych ho asi nedal. Něco tady je? Hele. Zaječí maso a 9 kousků. Super. Tak hned to s ním. Sytos. Dobrý, všechno jsem snědl a už mi naskakuje zdraví, paráda. Tady jak je nějaká mrtvola. Možná přepadly. Byly nějaký banditi, nějaký lupiči. Zaječí maso, další se hodí. Tady se rozděluje cesta. Takže mám i touhletou spodní, jak říkal. Ještě se podívám, co vede nahoru. Zajíci tady jsou sami. Už jsem pěkně daleko. Tady nějaká pak vesnice nebo co? Já si zavolám koně, protože tady je to na dlouho. Pořádně to tady projedu. Objevil si Přibyslavice. Objevil nějakou novou vesnici. Objevil jsem nějaký nový úkol. Tábor Lapku a můj kamarád Péťa. Te! Tüstényt fordulj meg és szedd a lábad, különben nem még megkeserülöd. Azt gondolod, hogy... Ezt nem vártad, mi? Köszönöm, te rácsika. Megtörlek! Te tady nějaký tábor lapků. Megöllek, te keci! Tady je to. So the best you can do. Can't you do any better than that?
Takže jsem našel celou bandu. No já vás zdrhnu. A tady s váma nebudu šaškovat. Tohle je nějaká Přibyslavice nebo co, nějaká vesnice. A ta je celá vymlácená vodně. A zabili mě. Takže já se načtu, kde jsem byl na tom rozcestí. Jo, vydám se tímhletím směrem. Protože tady psali, že se mám dát jakoby vlevo. A už slyším klapadlo. Slyšíte taky? Klap, klap. Takže jdu dobře. Jdi po proudu potoka. Jo, tady je to klapadlo. Takže jdu po proudu, proud teče dolů. Dojdi k balvanu a za ním. Tady jsou balvany. Takže já se vydám takhle dolů. Psali. Má tam být nějaký strom, spadlej, balvan, sesuv, jižně. Strom spadlej tu je. Tady taky, tady je spadlý strom. Sesuv půjde dolů, to jo. A jižně jdu. Takže by to mělo odpovídat. No tady je nějaký spadlý strom přes cestu. Když to vezmu tudyhle. Tak jsem došel sem, ale... Jo? Takže jsem opravdu došel do té rokle, do té jeskyně. Takže vlastně tímhletím úkolem s tím Hinkem jsem došel stejně sem. Tak se jdu podívat, jestli to bude úplně stejný průběh. Koukám, že to je trošku jiný průběh. Už neběží žádná animace hned, jak jsem tam vlezl, a můžu je poslouchat. Please don't kill me. Kill you? No. That would be too easy for you. I'm sure I can think up something better. You've got a nice little hideaway. I reckon you should make the most of it. Ow! No, please don't leave me here, please, for the love of God! Jo, on mu chce nějak ublížit.
Tak to já jen tak nenechám. Já na ně zautočím. Hezky. Tak. Ježiš, já jsem taky zraněný. Getting scared. Dobrý, tak jsem ho dostal. Ještě jeden. Tak. A je po něm taky. Jo, tak jsem došel furt do ty stejné jeskyně, ale jsem pěkně zraněný, takže si vezmu hned jabka. Nejdřív se najím, nebo umřu. Mám jídlo, rychle. Co nejvíc sníst. Si to, 120, dobrý. Zdraví už přibývá, 10%, 11. Super. Si to uložím. Jo, to je ta rokle, ta jeskyně. Akorát, že teď to má úplně jiný dějový průběh, než to měl předtím. No a teď se tady zkusím zeptat, co mi teď řekl. Mercy! Damn it, he won't hold out for long. Help me! Please! What happened at Neuhof? Who's coming for you? Runt's people. Neuhof. Why? We didn't want to kill nobody, only their... Ow! They're killers. We ran off. Teď se mu nějak mluví hůř, nemůže se vymáčknout, minule mu to šlo líp. What happened to you? Runt and... and his... people, they found me. Nějaký zabržený je teď. Where did they go? Ow! I don't know. I'm looking for those bastards from Neuhof. Where can I find them? Where's Runt? They've got a... Where? Speak! I don't know. I've never been there. Who was there? Who told you about it? My mate. Timmy. He was there, but they might have got him. Where can I find him? He works at the windmill. Jo, ale dobrý, směřuje mě taky do mlyna, jako v tamtom. Oh dear, what to do with you now? Help me, please. Tak bojovat s ním už nechci, protože jsem dost nakleplý. You're a thief and maybe a murderer. You deserve to perish here. No, don't. Leave me here. Takže jsem ho tady nechal. Jo, tady jsem udělal teda dva. A teď jsem se dozvěděl od něj teda podstatně méně informací než předtím. Jo. Když teď vyjdu ven, jo. Dám si teď mapu. A my se mám furt stejný, jako jsem měl, jo. Zobrazil se mi tady tenhle, který tam nebyl. To by měl být ten mlín. A pak mám tady tyhle. To by možná mohl být ten nějaký tábor nebo něco, jo. Takže jsem takhle odbočil, ale navedlo mě to pak na stejnou cestu, akorát, že trošku to mělo jiný průběh, jo. To víceméně stejný. A já se vrátím zpátky, protože tam se mi to zdálo lepší, jak jsem je vymlátil hned. A budu pokračovat v misi, že se vydám směrem do toho mlýna. Takže si spouštím zpátky tu nahrávku, vracím se opět do přítomnosti.
Tak. Takže tedy se podívám do svého inventáře, mám si to 101, jo, takže akorát mi to klesne na stovku, což bude akorát odpočinek 78%, to jde. Výdrž mám dobrou, zdraví mám super, jo, zásoby mám taky, lehce jsem přetížený, jenom o nějakých 5 kg navíc, to není tolik. Ať si s ním ty zásoby, tak to bude dobrý. Mám spoustu obvazů, pakličů, prachu mám taky něco, takže super. No, a já si dám mapu a vydáme se teda sem na tenhle ten úkol. Mám dvě cesty, kudy se můžu vydat, já se podívám na mapu. Jo, tak pojedu tady tohleto. Je nějaký podcestný. Je na výletě, dělá si procházku. Takže se vydávám na jich. Jinak tady na té mapě, jak jsem předtím šel na sever, tady někde to bylo. Jo, byl nějaký takový jako tábor těch různých zbojníků, nebo co, takových těch lupičů, banditů. Jo, jak jsem potom, jsem se vydal v obráceně na tu cestu a došel jsem taky sem do té rokle, jo. Jak to byl ten jiný průběh trošku než předtím, tak mám v plánu se tam pak někdy vydat, až budu silnější, jo. Teď se mi to neukazuje, protože jsem si tu nahrávku vlastně vrátil zpátky do současnosti, ale prostě tady něco na severu je, nějaký zlo, ale je tam strašně moc, takže na to zatím nemám, ale určitě se tam chci vrátit, jo. Ale teď jedu hezky na jih. Takže pokračuju. A já už tady vidím mlýnský kolo v dálce, takže super. Takže jedu dobře. Tak jsem zvědav, co mě tady bude čekat. Tady by měl jeden z té party být. Myslím, že Péťa se jmenoval. Tak jo, vstoupíme si. Je někdo. Akorát je venku. Se ho zeptám. Hledám Péťu. Do you know Timmy? He's a big kind of... Numbskull? Aye, he works here. Or used to, I don't know. He vanished a few days ago. Far as I know, no one's seen him since then. But try asking his sister, Mirka. She works here too. Takže jeho ségra Mirka, zeptám se, možná tahle by to mohla vidět. Možná, že to je i ta Mirka.
I'm looking for a colossus by the name of Timmy. I heard he works here. I don't know anyone like that. To se mi nezdá. To vypadá, že ho fakt tady. Zkusíme výřečnost. Zkusíme tuhle schopnost moje, jestli to projde. You look nervous. You wouldn't be keeping something from me. No, certainly not. Only... Úspěch, mi to napsal přesvědčeně. What do you want from him? I urgently need to talk to him. Not here. Meet me at the back behind the mill. Aha, to bude něco důležitýho, když mi to chce říct, seš tamhle za mlýnem. Takže ona je ta jeho ségra. Ta s tím nadělá tajnosti. Tady to obejdu. Tak co mi chci říct? Povídej. Indeed? Why all the secrecy? What do you want from Timmy? I need to talk to him. Yeah? About what? That's between me and him. Will you tell me where I can find him? I will not. I don't know who you are. Find him yourself. Ta je drzá. Tak co mám říct? Někdo chce zabít, posílá mě Hanuš. Nebo tady pro všechny bude lepší, když mi to řekne nátlak. Zkusím diplomaci, posílá mě Hanuš, jestli to vyjde. Look here. I'm here in the service of Sir Hanuš. A tattered a million like you. To nevyšlo. Yeah, sure. Nevěří mi to. Tak teda budeme zlí, uděláme nátlak. Listen, and listen well. It'll be better for everybody if you tell me. I'll be happy to know where I can find him. You'll be happy I don't have to get nasty with you and Timmy. Timmy will surely be happy to stay alive. You... Úspěch, síla úspěla. You don't want to hurt him. No, like I said, I just want to talk to him, so... Can you tell me where to find him? Promise me nothing will happen to him. Why do you care so much? He's my brother. He's not very smart, see? And he's always getting led astray by others. And now there's some peculiar characters looking for him. Who are they? They were scary looking and said peculiar things. But I didn't tell them anything. That's good. But sooner or later they'll find him anyway. Tell me where he is and I'll take care of him. Nový úkon, dostan zpět je, kde se... To se pak dočtu, to mám denníku. Kolbenově statku, u Mrchojet je, Pétě. Ale sakra, tady je nějaká partička. To vypadá, že to bude asi na boj za chvíli. I'm looking for someone too. Maybe we can help each other. Tak co zeptám, koho hledá. Hele, velký Véna. Ožral se jak dobytek a jsem mu to přišel vtipný. Ha, kdo to tam říká. A koho hledáš, co zeptám. And who are you looking for? A great big ox by the name of Timmy. Taky ho hledá, Peťu. Tak toho hledám taky. That's interesting. I'm also looking for a big ox called Timmy. Well now, what are the chances? Could it be the same fellow, I wonder? I haven't had any luck so far, though. What about you? Tak co mu řeknu? Zavedu vás za ním. To netuším, je na statku u Kolbenu, je vrataj. Budeme jim lhát, řekneme, že je vrataj. Jestli to vyjde. I hear he's hiding in Rattay.
Yeah? Who's Bear? Where in Ratai? I don't know. You'll have to find him yourself. Come on, boys! No víš, tak mi to sežral. Že dobrý, co to je za chlapy vůbec? Myslíte si, že bych je pobil? Já nevím. Zkusím ještě tady pokecat s tímhletím šašou. Už to nejde. What the hell are you doing? No tak to je nějaká jeho partička. Možná, že bych je pobyl, ale zatím není potřeba zbytečně tady. Já jsem stejně přetížený, takže asi by bylo zbytečný. Možná, že ty postavy ještě budou důležitý. Každopádně na mě neútočí. Zavedl jsem je asi na špatnou stranu, protože Rata je tam, Péťa má být úplně někde jinde. Podívám se tady na mapu. Sice mi tady něco zobrazuje. Mám tady vidět dva úkolový, pak ještě jsou tady nějaké hvězdičky. Tady je zatím nic. Na severu. Ještě se podívám úplně na jich. Taky nic. Takže akorát tady mám nějaký ty úkoly. Tak já se vydám třeba sem. A jestli to označím. To je asi nejblíž ke mně. A je to hezky, to budu mít po cestě. No. A vydám se na cestu. Jdu hledat toho Péťu. No a pak bych měl jít ještě do toho tábora říct tomu svýmu šéfovi, jak si vedu. Protože on říkal, že ho mám nejdřív informovat, pokud se jako dozvím něco zásadního ohledně toho smraďocha, jo, nebo tak. Kdo vůbec byli ty banditi, jo, co vymlátili ten hřebčín, kdo za to mohl, která parta a všechno. Už vím spoustu informací. Takže bych to potom uměl jakoby informovat o tom. Nemůžu běhat rychleji, bohužel, protože jsem trošku přižraný, jinak by ten kůň běhal ještě rychleji. No. Takže já se zbavím zásob za chvíli, až tam dojedu. Něco prodám, něco s ním. Odlehčím si. Ale objevil jsem mrchojedy. Super. Podívám na mapu. Jo, tady mám tu hvězdičku. Tak nejdřív tam pojedu přímo do těch mrchoje. Kousek. Je to hezký. Taký rybníček. Koukám, že tady rybář se připravuje akorát. Se vystoupím. Pokochám se tou grafikou. Se bude akorát nahazovat. Jsem se pěkně namočil a voda je příjemná aspoň. Není to žádná ledovka.
Hezky to je udělaný. Tam nemám koně. Tak co chlape, berou? Číháš, jo? Číhá. A tady to je skoro mělký, tady nevím, jestli nějakou rybu chytne. Ani žádnou plavat nevidím, to nevím, co tady loví. Nějaký malý prcky asi. Tady nabírá vodu zase. Jo, prostě vesnická idylka. Paráda. A já bych měl jít někudy tudyhle. I slepice jsou tady pěkný. Krásně snáší vejce. Mě to ukazuje nějak sem? Už jsem blízko. Ne, tady, takhle. Tady mi to ukazuje. Tady tenhle ten by to mohl vědět. Co zeptám? Co se děje? Someone stole my old sword. Meč? You had a sword? I had. An heirloom from my grandfather. It wasn't anything special, but it would have done for fighting off some footpad. Who could have done it? The soldiers, for sure. There was peace here until they came. To víš, že ho najdu. I'll try and find it. Really? I don't have much to give you for your help, but I'd be grateful. What a disgrace. Who could have taken it? Ještě se ho pokecám, jestli to půjde. Už to nejde. Jsem mu slíbil meč. Ne, už mi to nic nenabízí. Každopádně mám další úkol teda. A když se podívám teď na mapu, tak mi ta hvězdička zmizela. Vypadá to tak. Ještě tady mám něco. Tak se pojedu podívat sem. Zavolám si koně. Tam se vždycky objeví za zády. To by mělo být tudy, no. Počasí je krásný. A tady nějaký tábor. Jak to vypadá na mapě? Jo, jdu tam správně. Tam by měl být nějaký úkol nebo něco. A to i vypadá, že to je ten tábor, kde by měl být ten můj šéf. Umrchojed, říkal. To odpovídá. No, tady bych měl najít toho svýho šéfa, co mi zadal ten úkol. Jasně, dokončen úkol dojít do vojenského toho tábora. Jak mi to napsalo. Takže paráda. Takže já se tady vystoupím a najdu si ho. Jo, ten můj pán se jmenuje Robard. Takže bych měl toho Robarda najít tady někde. Že právě pak za ním mám přijít, až se něco dozvím. A teď už jsem se něco dozvěděl. Takže se ho zkusím najít. A to by možná i mohl být on. Vypadá podobně. Že tady ty všechny ksichty jsou skoro stejné. Mám pocit, že to je ten můj pán. Vypadá to úplně stejně, ale komunikovat si nemůžu. To znamená, že ještě není ten správný čas. No. Takže ještě musím se něco dozvědět. Každopádně se tady poptám lidí, co by tady bylo možné za úkol třeba udělat, nebo tak. Já se zeptám toho. Robard of Tomberg. Where can I find you? In the camp.
Jo, šerm, tam by bylo dobrý se naučit. Listen, who will teach me how to sword fight? Try the master sword fighter. He's probably standing somewhere around the arena. It seems things are going missing in Meriwet. What's it got to do with me? Just wondering if you heard about anything like that. Maybe here in the camp? If you're suggesting it might be someone from here, you're barking up the wrong tree. The old man is really strict about that stuff. If he caught anyone, he'd flog them. To by mohlo mít souvislost s tím ztraceným mečem, jak tam nedaleko mi dal ten úkol. And do you know who I might ask? Well, I don't know. Actually, yes, maybe. Ask Leszek. He knows everyone in the camp, and he's always in the tavern in the village, too. Jo, takže se zeptám Leszka, že ho tady někde potkám. Takže to vypadá, že to je nějaký tréninkový. Takže se zeptám tohle. Listen, who will teach me how to sword fight? Try the master sword fighter. He's probably standing somewhere around the arena. It seems things are going missing in Meriwet. What's it got to do with me? Just wondering if you heard about anything like that. Maybe here in the camp? I don't know about that. O zloději neví. Já myslím, že to by mohlo být tady tenhle ten. S tím šermováním. Je tady hned u toho. Zeptáme se. Chtěl bych se s někým zašermoval, jestli. I'd like to try that too. You have to put up at least 10 groschen. If you win, you get it back and something on top. Tak sadím 10. Riskuju to. Věřím si. 10 groschen. Are you sure? I wouldn't want to have to scoop you out of the arena with a shovel. Who do you think you can take? Začátečník. To bych snad mohl dát. Nobody too hard, but I don't want to push over either. You could borrow armor for the fight for a few groschen. What do you say? Půjčíme se. Sure, why not? Vezmeme krátký meč a štít. Asi jo. A jemu taky? Taky. Ať je to vyrovnaný, barva budeme mít stejně. Tak jsem na ten boj zvědavý. Vsadil jsem 10 grošů. Snad o ně nepřijdu. Musím vyzkoušet to krytí tím štítem. Jo, to tohle. Dobře, jsem mu dvakrát už kopnul. A teď mě ale pěkně si. Vykrývá. A už je pěkně skrvavené. You're dead. Se drží od těla. Tak. Up, eh?
such a big hole. Giving up, eh? Těžký. No dobré. Už krvácí. To furt to zvládá, teda. Jak nesmrtelné. Fuck! What is it? Getting scared. You fucking dog. Damn! Ha! Have enough? Kriva. To prdele. I haven't even started yet. Have you lost now? Well, how did I do? You're still on your feet, unlike the other fellow. Here's your money. Tyle, já ho dostal. No super. To byl teda boj, to bylo něco. Takže mám svý prachy. Dostal jsem ho. Koukám, dělá ranní rozcvičku. Nebo to je možná yoga. Dělá jogu. Tomu se říká vítání slunce. Zeptám se ho na něco.
Who's in charge here? Robard of Kelmberg. Where can I find you? In the camp. It seems things are going missing in Meadowland. Sorry to hear. Just wondering if you heard about anything like that. Maybe here in the camp? I don't know about that. Nikdo nic o zloději neví. Už dokončil tu svou meditaci. Tak koukám. Někoho uzdravuje, nebo tak hladí. Možná, že je nemocný. Teď se zeptám třeba toho na koni. Tohle. To je furt stejný. Tak tohle bych se mohl zeptat třeba. Jen tak opřenej, nudí se. Ale ztracený meč se mi tam objel. To bude důležitá osoba. Who are you? What do you mean? I'm taking care of all the camp supplies here. O zásoby se stará. Bůh ví, co jim všechno prodává. They tell me you know everyone around here. That's true. A villager in Merhoyed is missing his sword. He suspects the soldiers, so I thought I'd ask you if... I'm sorry, but I can't help you there. And do you know who might... No, I'm not going to point the finger at anyone when I don't know anything. And now, excuse me. I have work to do. Tak ještě se budeme vyptávat. On něco ví. Could I buy something from you? You certainly cannot. These are supplies for the camp, not a marketplace. Come now, you're sitting here on the supplies for the whole camp and it never occurred to you to earn something on the side. It certainly did not. Well, so what if it did occur to you? I've no call to snitch on you. Look here, fella. I have no need to make deals just for a few lousy groschen. On se pěkně setemnilo teda. Budu se muset lehnout. Bude tma pěkná, už je teď. Are you serious? Nechce, už žádný rozhovor s ním nejde. No je tu pěkná tma, takže já si najdu nějaký pelech. Prospím se asi do rána. Tady možná v tom stanu by mohla být nějaká deka. Ale je tady postel. Tak si jdu lehnu. Tak a budu spát hezky třeba do 7 hodin. 12 hodin spánku je super. Jo, tady krásně vidíte, že kvalita lůžka je 80%. To znamená, že já si odpočinu maximálně na 80, navíc ne. Musel bych mít asi kvalitnější lůžko, aby se to dalo na 100. Jo. Zdraví budu mít plný, ale si to prostě při spánku se vyhladoví, takže pak se musím najíst a aspoň si odlehčím ty svý zásoby, co mám. Teď jsem lehce přetížený, s ním ty jabka, co mám a tak, a budu mít krásnou váhu v ruksaku a bude to super. Nedá se to urychlit, ten spánek. Jsem pak zvědavý, jak to bude v plníře, jak to udělají. Co mi třeba ještě u toho vadí a doufám, že to u plný hry změní potom, je když se něco třeba krade v noci a v jedné ruce mám louč, tak on je vždycky tu louč sundá a já když něco seberu, tak to dělám za tmy, nevidím vůbec nic. No. No, s tou loučí po každý vždycky uklízí. Přitom to může držet v jedné ruce tu louč a v druhý může krásně něco brát a tak. Ale jinak jako ta hra je super hezká. No. Takže se vyspíme a pokračujeme. Tak jo, a to potom bude můj další let's play, jo, a budu dělat další úkoly a další boje budou a bude to hodně zajímavý, takže mějte se fajn a sledujte příští beta let's play Kingdom Come. Ahoj!